Takže čus, já vás vítám u dalšího videa a dneska bych chtěl mluvit o tom, jestli bych si znova koupil Aura což je tady ten, tady ten předmět. Je to nositelná elektronika v podstatě, a je to malý prsten nebo klasický prsten, který vám měří nějaké životní funkce, hodnoty, to znamená měří tepovku, měří teplotu měří zejména teda spánek. Většina lidí si to kupuje kvůli tomu spánku, protože vám měří samozřejmě fáze spánku, jak moc se v noci hejbete, měří to tuto noční teplotu, nebo ty nový, dokonce ta novější generace měří teplotu přes celý den. A měří vám to samozřejmě dílku, jak jsem říkal, fáze. A měří to tepovku v noci, což Což je taky super a dává vám to samozřejmě klasicky. Pak, když když to nosíte dlouho, tak vám to dává trendy. To znamená, když to nosíte třeba 2-3 měsíce, tak potom vám to ukazuje, jestli se zlepšujete třeba v tom spánku nebo zhoršujete, jaký tam jsou propady v té teplotě a tak dále. A je to za mě jedna z nejzajímavějších věcí, co se nositelné elektroniky určitě týče, co se zdraví týče, samozřejmě společně s Apple Watch. A myslím si, že to má jakoby velkou budoucnost. Myslím si, že by, pokud to teda Apple nějakým způsobem nezabije, což je si myslím jediná šance, kdy tohle může skončit, buď to koupějí ty technologie, nebo že to uvedou do svých, do svých Apple Watch, nebo nějakým způsobem to prostě úplně rozsekají, tak si myslím, že ta ora má jako velkou budoucnost. Má to svý mouchy a nechci tady dělat úplně jakoby podrobnou recenzi, já jsem o tom nějakou jako recenzi už dělal, ale řeknu vám tady spíš dneska, jestli bych si ji znova koupil, jestli bych si ten prsten znova koupil a nebo ne. Asi se dostaneme k tomu, proč jsem si ten prsten hlavně kupoval. Já jsem si ho z velké části, což je docela vtipný, kupoval i kvůli vám. A to je z toho důvodu, že samozřejmě mám ten podcast, mám tady ty videa a tak dále a mluvím často o spánku, jak víte. A chtěl jsem to nějakým způsobem mít nejenom ověřený jakoby, pocitově, to znamená, když chodím dobře spát a tak dále, tak jak se cítím. Ale chtěl jsem to mít ověřený i jakoby s nějakýma číslama, datama sám o sobě. Protože já často mluvím o nějakých vědeckých studiích, citů nějaký knížky, vědce, neurovědce a tak dále, co říkají o spánku, co říkají o přípravě na spánek, co říkají o světle a tak dále. A chtěl jsem to mít nějakým způsobem podložený i vlastní zkušeností. I přesto, že to zařízení má svý mouchy, o kterých budu mluvit, tak jsem prostě chtěl nějakým způsobem o tom mluvit i z nového úhlu. Jo. A což si myslím, že se jakoby povedlo, že jsem spousta těch dílů e, o spánku a celkově o zdraví e, čerpal nějaký data tady z toho. A dneska tady chci říct e, nebo mluvit o tom, jaký to má nevýhody, výhody atd. a tak dále. další důvod, proč jsem si to samozřejmě koupil, bylo kvůli sobě, že jo, prostě chtěl jsem to nějakým způsobem zase vidět. Já si myslím, že je docela důležitý si říct, že tady ta věc, a tahle ta věc, jakákoliv nositelná elektronika, co se zdraví týče, tak já bych úplně neřekl plošně, měl by to nosit každý. Já si myslím, dneska, co si myslím, tak je to, že tyhle věci, které ukazují nějakým způsobem nějaký čísla, můžou určitou skupinu lidí absolutně zničit. Vysvětlím, já například jsem několikrát měl spánek nebo noc prostě, kdy jsem se ráno zbudil a byl jsem úplně fresh, byl jsem hned karedy něco dělat, pracovat, jít, cvičit a tak dále, ale otevřel jsem aplikaci Ora a tam mi vlastně řekla, že jsem se vyspal úplně na hovno, jo, že jsem se vrtěl v noci, že fáze spánku byly špatně a tak dále. A i hned, jakmile tohle si to zjistíte, tak dostanete ten nocebo efekt, kdy vlastně máte okamžitě, začnete mít pocit, teda jo, vlastně jsem se špatně vyspal a může vás to negativně ovlivnit na celý ten den, že on to furt přemýšlíte, jo, jsem se špatně vyspal. Já tohle si to umím docela dost dobře, jakým způsobem jako ignorovat, že vždycky dám na ten svůj vlastní pocit, to znamená, když mi Ora ukazuje, vyspal jste se fantasticky a já se cítím ráno na hovno rozbitej, tak prostě tomu moc jako to nepomůže. Takže já jsem takový, že to moc nedokážu, nemusím řešit. Je to samé, co se týče čísel různě jako na Apple Watch. Dávám si samozřejmě pozor, co se třeba srdce týče, když se mi zvýší nějakým způsobem klidová tepovka v průběhu týdne, tak, tak to má určitě nějaký třeba příčiny, tak to začnu nějakým způsobem přemítat. Ale nejsem ten člověk, který by se tím nějak vyloženě stresoval a negativně by mě to ovlivňovalo. Ale dokážu si představit skupiny nebo lidi, prostě lidí, skupiny lidí, kteří to dokáže ovlivnit. Takže Uh, moje první rada je ta, že pokud uh, nějakým způsobem uh, víte o sobě, vnitřně tušíte, že jste ten člověk, který ho tyhle ty čísla ovlivňují, nebo když stoupnete na váhu a zjistíte, že jste 3 kila přibrali, tak vás to úplně jako rozseká psychicky tak úplně bych jako nedoporučoval nosit tady tu jakoukoliv tuhle tu elektroniku, co vám ukazuje nějaký hodnoty o zdraví, protože si myslím, že vás to může negativně ovlivnit. Zároveň vás to nějakým způsobem může ovlivnit někoho pozitivně, nelze to takhle jakoby klasifikovat, protože některý lidi, když jim to začne dávat špatný čísla, tak začnou třeba na sobě pracovat, stejně tak, když si stoupnou na váhu a zjistí, že pět kilo přibrali, tak nasadějí prostě nějakým způsobem režim a dá jim to tu motivaci ze sebou něco udělat. Takže prosím vás, ne nebuďme takový ty zase škatulkáři, Vážit se nebo čísla váze je špatně dobře, hodinky jsou špatně dobře, protože jsem už slyšel samozřejmě spoustu názorů, že hodinky jsou úplně špatně, že jako to potom ty lidi jakože jsou závislí na těch číslech a tak dále, ale whatever, jako někteří lidi jsou na tom závislí jako zdravě, jsou, mají, je to jejich osobní zodpovědnost udělat třeba těch 10 tisíc uh, kroků denně a dává jim to motivaci a třeba se tam challenžují s kamarádama, a je to super, jako uh, pokud je tady nějaký zařízení, které donutilo lidi každý den vít na procházku, tak jako proč ne, jako a je úplně, já si myslím, že uh, je úplně jedno, jestli někdo jde kvůli tomu, že to má na hodinkách, nebo protože, jo, prostě, já si nemyslím, že je dobře nebo špatně, jestli se nosí tahle elektronika, co ukazuje nějaký zdravotní funkce. Teďka k tomu prstenu. Má svý mouchy a myslím si, že a znova, jako každá jiná tady ta elektronika, je to potřeba brát za rezervou. Jo, je spousta, já jsem měl spousta nocí, kdy vlastně jsem věděl, že jsem třeba Dám příklad, koukáte v noc, večer na film, už v posteli, což se stává jako málo kdy, nebo koukám třeba na videa, a nehejbete se. A ráno vlastně zjistíte, že v tu, v tu, hodinu, co jste třeba koukali ještě na, ty, na nějaký ty videa, tak vlastně ta ora už si myslela, že spíte. A vidím, jak jste se pak začali hejbat, třeba jste prostě pak jako zasli, nandali jste si, sundali jste červený brýle, nandali jste si škrabošku a tak dále, tak ona to vyhodnotila, že vy už jste spali tu hodinu a pak jste se jakoby začali hejbat a vlastně jste se zbudili a pak jste zase začali usínat. Přitom to není pravda. Vy, já jsem prostě třeba ležel v té postele, byl jsem naprosto zůru a pak jsem teprve šel spát, ale tím, jak se nehybete, tak ta aura to vyhodnotí, že už jakoby spíte. Takže vám jakoby to skóre toho spánku dramaticky sníží kvůli tady té hodině předtím, než jdete spát. A vlastně vám dá skoro, že jste se vyspal na hodno. Jo? Takže to jsou takové jako detaily, které vlastně začnete zjišťovat, až když tu oru nosíte měsíce. A Dál určitě e, má to spoustu, jakoby, e, spoustu to bude mít jako zvláštních čísel vykazovat, pokud prostě přesně se hýbe vám jen ta ruka. A pokud já jsem třeba spin s bárou, je vedle mě, tak často prostě ona mi nějak jako ruku to a přitom já se ani nezbudím. A tím, jak se pohne ta ruka, tak to aura vlastně bere, že se hýbete jako celý a vlastně tam máte pak v noci za tu noc nasekano strašně pohybu, přitom vy jste se ani jednou nezbudili a vypadá to, že jste byl furt vzhůru a přitom jste spal celou noc v klidu. Takže tohle jsou jaký detail já to říkám, to začnete zjišťovat vlastně až v průběhu toho spaní, v průběhu toho, co to nosíte dlouho. Zajímavé hodnoty, myslím si, že tahle věc je super, pokud jste nemocný nebo máte nějaký problém přetrénování a tak dále. Já, jsem, já jsem měl třeba teďka můžu říct zkušenost s COVIDem, a tam to bylo fakt jako, fakt to bylo vidět, že to je relevantní, jo, prostě ty, ty data. Fakt mi bylo špatně a měl jsem, fakt jsem cítil úplně tep, tep v krku, prostě i, i když jsem ležel v posteli, takže mi bušilo srdce prostě, když jsem se nehejbal, protože to, to srdce, samozřejmě to tělo pracuje, aby prostě se zbavilo toho, ty infekce. Takže okamžitě rozběhne tepovku, okamžitě zvýší teplotu, to znamená měl jsem prostě o 2 stupně zvýšenou teplotu, měl jsem nějakých 39, a okamžitě začne dělat všechny procesy tak, aby prostě to, ten, ten virus ze sebe dostalo to tělo. To je prostě naprosto přirozený obraný mechanismus naší imunit, našeho imunitního systému. A ty čísla byly relevantní, všechny ty věci, nádherně bylo vidět, jak se to prostě postupně zase dostává do normálu v průběhu těch třeba 4-5 dnů. Takže u té u nemoci je to docela zajímavý. co si myslím, že je super funkce teďka u té nové generace, já mám tu druhou generaci, co si myslím, že je super u té třetí generace, je to, že tam ta ora měří vlastně teplotu v průběhu celého dne takže třeba pro ženy je to super, že si můžou nějakým způsobem ještě přesnějíc vlastně nechci říct naplánovat, ale odhadnout jakoby tu svoji menstruaci periodu odhadnout vlastně kdy ovulujou a jo celý celý ten menstruální cyklus prostě Těch 28 dní je daleko přesnější, třeba díky té teplotě, zase, protože třeba na Apple Watchích si tam můžete zadávat, vlastně, kdy jste, měli, kdy jste měli menstruaci a ono vám to vlastně vypočítává potom zase v průběhu nějakých měsíců, kdy vlastně ta menstruace může přijít. Ono se to vždycky, jakoby samozřejmě není to úplně přesný, protože já to třeba s bárou to docela sledujem a většinou se to třeba liší o 2-3 dny, ale nějakým způsobem máte nějaký odhad hrubej, i když samozřejmě to máte, jako holky to mají i v hlavě, že jo? ale um, nebo to cítí sami na sobě, že už třeba v průběhu tří čtyř dnů předtím, než ta menstruace přijde, ale nějakým způsobem ta teplota je třeba ještě super, že ona ta teplota se v průběhu toho měsíce značně mění u žen, takže to je třeba super funkce pro holky. A teď se asi ale dostaneme spíš jakoby k tomu, já jsem tady nechtěl moc to recenzovat, ale spíš se dostaneme k tomu, jestli bych si ho znova koupil. A teď jako moje odpověď není jednoznačná, moje odpověď je ano i ne. Jestli bych si ho koupil, kdybych ho ještě doteďka neměl, tak určitě moje odpověď je ano, protože mě prostě zajímaly a zajímají ty data ohledně spánku. A e, prostě jsem to chtěl všechno vidět, chtěl jsem si v průběhu měsíců srovnávat, co všechno ovlivňuje můj spánek. To znamená, já jsem ne, ne vyloženě jako na schvál, ale stalo se mi za ten půl rok nebo ještě díl už tři čtvrtě roku možná to mám. Tak se mi stalo několikrát, že jsem byl mm, v noci pozdě, ne, nebo že jsem třeba Uh, Jed hodně často blízko tomu, než jsem šel spát. Párkrát se mi i stalo, že jsem, si, mm, že jsem měl nějaký pozdní trénink, třeba, nebo na hokej jsem šel. Uh, jo, dělal jsem takový ty neúčelově, ale stalo se mi, že jsem několikrát udělal neúplně, uh, jakoby ukázkový, uh, nějaký jakoby přípravy na ten spánek. To znamená, že jsem se na to jako trošku vysral. Uh, že jsem se najedl blízko spánku, nebo že jsem měl nějaký ten trénink. A bylo to značně znát na té kvalitě toho spánku. To znamená, třeba když jsem měl pozdě trénink, předtím než jsem šel spát, nebo když jsem se hodně najít, než jsem šel spát, tak ta tepovka, která běžně klesne hned třeba hodinu potom, co jdu spát na nějakých 50 tepů, 45 tepů za, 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 za minutu, tak ta tepovka byla rozběhlá okolo 60 tepů za minutu, až třeba do 3 do rána, až pak začala klesat tím, jak vlastně to tělo zpracovávalo furt, to jídlo nebo zpracovávalo furt, bylo rozběhlé po tom tréninku. Takže se mi krásně jakoby i na těch datech ukázalo, že není dobrý jíst blízko, blízko spaní, není dobrý úplně dělat jakoukoliv pohybovou aktivitu. Kofein jsem upřímně úplně neskoušel blízko, jídle, blízko spaní, to bych si asi ani jako nechtěl dobrovolně dělat, ale párkrát se mi stalo za tu dobu, co mám oru, že jsem měl kafe třeba ve 3-4 ve odpoledne, což víte, že u mě není úplně standard, že já piju kafe většinou do 12 hodin. A bylo vidět, že to není úplně optimální, a pak samozřejmě nějaký jakoby, noční přerušení toho spánku, že jdete třeba na záchod, nebo v létě se mi stává, že třeba tady mám komára, nebo tak, a tyvej otravuje mě půlnoci, tak všechny tyhle věci samozřejmě ovlivňují negativně spánek. A takže prostě taková takhle, jako potvrdilo se mi, vlastně kdybych to jako ve zkratce řekl, tak se mi potvrdili ty věci tady díky tomu, který jsem si myslel, že ovlivňuje spánek ať už pozitivně, tak negativně. Tak se mi to jakoby potvrdilo i v těch číslech. I to, co říkají vědecký data. Takže ano, pokud bych tenhle ten ora prsten neměl doteď, tak bych se ho určitě koupil, protože bych si to prostě chtěl potvrdit a zároveň vám předat nějaký informace hodnotný. Ale teďka k tomu, kdybych si měl tenhle ten prsten koupit teďka znova, to znamená, měl bych třeba upgradeovat na novou generaci, nebo by se mi teď rozbil, nebo bych ho ztratil, tak už bych se ho pravděpodobně nekoupil. Je to z toho důvodu, že už se mi potvrdilo to, co jsem věděl, nebo to, co jsem chtěl, abych si potvrdil. Už jsem ho nosil docela dostatečnou dlouhou dobu, takže vím, co mi funguje na dobrý spánek, vím, co mě negativně ovlivňuje. Teď už ty data znám, a teď už si úplně nemyslím, že bych v průběhu dalších let, uh, jakoby se objevilo něco zázračného, co mi jakoby zázračně zlepšuje spánek nebo tak, jo. Takže já jsem, já jsem zkoušel všechno, já jsem zkoušel CBD kouřit, oleje, já jsem zkoušel hořčík zinek, který dávám vždycky před spaním, tak ho vysadit. A všechny ty věci jsem si vyzkoušel, co běžně dělám a zjistil jsem, co, co funguje, nefunguje. Takže třeba hořčík se zinkem, který já používám hořčík i zinek, bisglicinát formu, kterou doporučuji vždycky, který jsou právě takový sklidňovací, tak je docela znát, že ovlivňují pozitivně ten spánek, že když je vysadím na další dobu, tak to není úplně optimální. Sauna večer nebo horká vana, horká sprcha na mě osobně působí velice pozitivně tím, jak, je, jak se rozehřeje a to tělo se vlastně klesá zpátky do té své původní teploty. Tak musím říct, že teplá voda nebo sauna večer mě, mi, pozitivně ovlivňovala hloubku spánku, tu, tu hlubokou fázi. Ani ne tak REM fázi, ale tu, tu, hlubokou, ten deep sleep. Zvýšilo se to vždycky třeba o 30 minut, jo? Ten, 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 hluboký spánek, což je, docela, což je docela dost. Takže jsem si to všechno zjistil sám na sobě a dneska už bych si tu oru asi jako nekoupil, kdybych ji teď měl upgradovat, ztratil ji, rozbila se. Kdybych ji doteď neměl, tak bych si ji koupil. Pokud máte prostě nevím kolik stojí, 10 tisíc nebo 7 půl, 8 tisíc, já nevím kolik teď přesně stojí. Pokud máte takovýhle peníze navíc a můžete si to dovolit a, zajímá vás prostě taky takovýhle data, tak určitě doporučuji, je to super věc. můžete si s tím prostě různě hrát, taky zkoušet si, ale pokud jakoby máte peníze prostě tak, že potřebujete prostě platit nájem, jídlo a tak dále a, a úplně jakoby nemáte na rozhazování, tak to je úplně jako zbytečnost, když to tak jako řeknu. Stejně dejte vždycky na ten svůj vnitřní pocit, jak se ráno cítíte a pozorujte hlavně sami sebe, jo? nebuďte závislí na těch, na těch číslech. Jo? To je prostě asi nejdůležitější message. A potom se mě strašně často lidi ptali, na, že jakoby mají nějaký prachy, ale nemají zase tolik peněz, aby si koupili Apple Watche i, i Oru. A ptali se mě, jakoby, co si koupit spíš. Tak za mě osobně bych si spíš koupil Apple Watch, protože Apple Watche uh, sice nemají jakoby tu funkci, že měří ty fáze toho spánku, ale už tam mají docela přesně uh, to, jak se hejbete, to přerušení toho spánku, že tam jakoby, máte ten graf, kdy vlastně uh, buď máte vidět, že ten spánek byl celou noc plynulej, jak byl dlouhý, anebo že byl nasekaný nějakýma jakoby pohybama a tak dále ale spíš z toho důvodu, že to ani moc nejde srovnávat, jo? Apple Watch versus ten prsten, protože tohle jsou prostě hodinky, kde máte x milion funkcí a tohle je prostě čistě zdravotní zařízení. Takže já osobně bych se ale vždycky vybral, co se denního používání týče Apple Watche. A, takže doufám, že jsem vám nějakým způsobem odpověděl. Oru bych si koupil i nekoupil, znovu opaku, kdybych ji doteď neměl, tak bych si ji určitě koupil. Znova, nebo znova, koupil určitě na poprvé. Ale teďka, pokud by se mi rozbila, ztratil bych ji, nebo bych měl upgradovat, tak bych už bez ní přežil, protože už ty data znám. A už vím, potvrdilo se mi to, co jsem si myslel, že negativně i pozitivně ovlivňuje můj spánek. Takže, takže tak. Nechám to na vás, samozřejmě. A pokud, pokud byste chtěli, mám myslím nějaký, mám myslím nějaký ještě kód pro dva nebo tři lidi, který by vám mohl dát nějakou slovu, myslím 50 dolarů to není jako, že mám nějakou spolupráci, ale když si Oru koupíte, tak to dostáváte, když to pak doporučíte přátelům, myslím, skrz tu aplikaci. Tak myslím, že jsem to někomu už dával, nějakému mimo kámošovi, takže myslím, že ještě dva linky tam mám, ale nejsem si úplně jistý. Když tak mi napište. Takže tak, doufám, že se vám tohle video líbilo a jakýkoliv otázky pište do komentáře nebo do zpráv a vidíme se u dalšího videa. Mějte se, peace.